práci ta hra úplně spolupráce. Každá teda se nehraje o peníze. Pro ty divadla, ale to vám nevadí. To není hra, to taky máte nervy, jo? Tak já myslím, že taky je to sám. Tam je praktický, že máte nervy, když se to tak. No ale na druhou stranu mě zaujalo, že... Ty si ten tak pěkný podíval na to display, že? Máte pocit, že vás to trošku něčeho? Kelly? Já jsem neměl nikdy pocit, já jsem si musel hrozně bojovat, protože tam byla taková etika, že důležitý je, když vyhrává... Čistě luxusní, vole. Koupení do psa, to můžu potkat. On to dělá v kurvu, je. Já myslím, že si stejně by to taky mohli toho přidnout, to je dobrý a vůbec. Takže opravdu je potřeba s tím bojovat, je to těžký boj. To bude dobroučka, to je úplně nejvíc. Víš, nedělá, ne, vole. Bude dobrý. Bude dobrý. No, ale pak jste vlastně taky podnikal. Co děláte s manáčky, to tak jako to neujel. Jo, ale byl jste majitelem Fortuny, písařský kanceláře, který majitel zásadná prodala. To souviselo teda s těma vaším zájmem, vlastně tam, a třeba tam ty možná dostal čolny? Ne. Karinko, buď v klidu. To samozřejmě byl můj soupeř, taky Bůh